Bo, prosím tě, byl bys schopný tam vydat chlapovi zásilku? No tam tady přišel, vole. No, vole, nevím, co tam dělá. No? Má heslo? Dobrý. Tak to tam napíše a to pak se dá. Jo, kde tam je? Co si pomůžu dělat to? Jo. Pomůžu dělat to? Já teď mám na to, že nemůžu. Vy tam není, já mluvím. Ale jsme vysílali tady půl hodinu. Dobrý.
6 minut ještě. Pojď, já budu to vyzvat mě dost. Natáčíš nebo je co ne? Já budu ještě klidu. Jo. Yeah.
Oh.